Takže zdarec lidi, vítá vás Seckinátor u videa. Jsem pod jménem jako Techno Music a mám takový dotaz. Chtěl bych zkoušet natáčet na YouTube samozřejmě své videa, tohleto. A také bych vám chtěl ukázat na EU11 Shades and Fidget, náš klan Hněv Titánů. Jako celkem nám to jede, samozřejmě, ale furt to není vončo. Začali jsme před 6 dny, po 6 dnech máme 382 rytířů, bonusy 88, skoro 89 a 87 skoro poklad a instruktor teda 89 skoro, no chybí 0,4%. Portál ještě nedáváme, zkoušíme podzemka, ale teď nám odešel bývalý youtuber Míňo, což mě celkem mrzí a štve. Samozřejmě ve čtvrtek budu kupovat pack, takže bych vydal video jako houbičkář, samozřejmě. Bylo by to celkem fajn video, si myslím, pokud budete mít zájem a tak dále, tak budu jenom rád, když se přidáte. A zatím je to jako ode mě začátečníka tak asi všechno. A samozřejmě budu rád, když se přijdete podívat. Samozřejmě mi mrzí, že už skončil před dlouhou dobou náš milovaný Strouhanky, s kterým jsem měl taktéž videa. Strašně mě to mrzí, strašně bych teďka s tím třeba chtěl i pokecat, ale bohužel stalo se. Nic, a jinak, kdybyste měli nějaký lepší na nahrávání videa, tak budu jenom rád, protože tady to je takový trošku na hovno. Já nevím, jestli se to bude v tom videu ukazovat nebo nebude, ale no nic. Tak se zatím mějte a uvidíme se ve čtvrtek asi, protože to asi dám první let's play z této hry a zatím zdarec.